Plemeno Dexter je nejmenším plemenem skotu na světě. Dospělé krávy mají hmotnost do 350 kg a dospělí býci do 500 kg. Jejich výška nepřesahuje 120 cm. Dextři se vyznačují vysokou výtěžností, zvířata vyrůstají jenom na pastvě a není potřeba je nějak dokrmovat, což se velmi pozitivně promítá ve výsledné kvalitě masa. Maso je velice chutné, má pavučinové mramorování a má ideální velikost nejen na výrobu stejků. Dextr je plemeno odolné, nenáročné, má lehké porody a díky velké ploše paznehtů a nižší váze nijak nenarušuje půdu a může se pást i na mokřejších loukách.